Dobrý den, dneska si představíme 3 závody, které musíte znát u zkoušky z odborné způsobilosti. Závada číslo 1, zádržka, blokované výhozní okýnko a zbraň prostě nereaguje, necvaká, nestřílí, nemůže. Druhou závodu, kterou známe, je závada typu selhač. Zbraň nám sice bude krásně cvakat, ale nebude nám střílet. Selhač, rána nevyšla, jasné proč. Poslední závada je závada typu slabá rána, kdy nám ta rána doopravdy vyjde. Nicméně je slabá, není to hlasitý výstřel. Dobrý den, dneska si představíme 3 závody, které musíte znát u zkoušky z odborné způsobilosti. Závada číslo 1, zádržka, blokované výhozní okýnko a zbraň prostě nereaguje, necvaká, nestřílí, nemůže. Druhou závodu, kterou známe, je závada typu selhač. Zbraň nám sice bude krásně cvakat, ale nebude nám střílet. Selhač, rána nevyšla. Poslední závada je závada typu slabá rána, kdy nám ta rána doopravdy vyjde. Nicméně je slabá, není to hlasitý výstřel.